Přeju krásné dobré dopoledne. Zatímco začíná rozhovor, tak Tomáš Dvořák v Poděbradech u hotelu Zámeček v budoucí parkové zahradě se sklání, aby vytrhal ještě něco plevele. Já myslím, že dnešního hosta úplně netřeba představovat, protože je to trojnásobný mistr světa v desetiboji, v současné době zahradník. Místo toho borce ve sportovním oblečení mě přivítal jemně zarostlý chlap, trošku špinavý v pracovních rukavicích. Tak děkujeme za pozvání tady do budoucí parkové úpravy v Poděbradech. Hezký den všem posluchačům a přeji pěkný den. Máši, vypadáte nesmírně spokojeně. Kolega, s kterým jsem si ráno předávala slovo, říkal, jak se to stalo. A teď nemyslím tu spokojenost, ale jak se z mistra světa stane zahradní. Zcela prostě, no, že si řekne, že dost bolo a povohlíží se po něčem, co by ho naplňovalo více. No. A tohle musím říct, že mě naplňuje, vždycky jsem to měl rád, tak proč to neskusit, je blbý slovo, protože já když se do něčeho pustím, tak je to nadlouho. Takže směřujete k mistrovství i v zahradnictví, jo? Jednou mistr světa, po každé mistr světa, už se to prostě nedá zvrátit. No to ne, jako plácel jsem to někde, že jo, že bych chtěl být mistr světa i mezi zahradníky. Ne, nemám tuhle ambici, já jsem neměl ani tu sportovní takovou, to pak přišlo samo, když to takhle řeknu. Ale dělat dobrou práci prostě, se kterou budu primárně spokojen sám a samozřejmě i zákazník, že jo, takže troufám si, že děláme dobrou práci, nejsme žádný šolíchači, anebo že bychom něco odflinknuli. Takže když bude firma nejlepší na světě, nevím, ale aspoň tady ve Středočeském kraji a v Královéhradeckém kraji, tak to bude bezvadný. Každý z nás byl někdy obětí svých rodičů nebo svých prarodičů, kteří měli zahrádku. A teď jde o to, co z toho v tom dospělém věku ten člověk získá. Jak jste to měli? Tak taky jsem to už řekl, že teda ta láska k zelení a k zahradničení a takhle samozřejmě měla ten zárodek v tom, že jsem prvně byl ten otrok té babičky, že? Takže Tomášku hrábě, Tomášku motička, ne, udělej. Takový to spíš lítání po skalce a podobně, protože je pozemeček malinkatej, ale skalka, že jo, a babička už nemohla tolik na nohy, pak následně dědeček, že jo, ještě ti tam on strašný jogurty, že jo, na brejlích, ale já jsem prostě tam nechal ten jeden angrešt a takovýhle, takže to bylo takový ty srandy. A nicméně posléze, až když jsem já začal přemýšlet, že prostě postavím a budu mít svoji zahradu, tak jsem se o to začal zajímat více a nevím, jestli to tak má každý, ale v ten moment jsem si začínal všímat více toho kolem sebe a zajímat se, jak se ten který strom jmenuje. Ty rostodivné stromy, samozřejmě takové to, co tady všude roste, tak to člověk zná od toho dětství, nebo teda od toho mého dětství jsme to všichni znali. Nevím, jak to funguje úplně teď, ale začalo mě to bavit, no teďka to mám tak, že se koukám i po bagrech a po nákladňákách a takovýhle, co je prostě spojeno s mojí prací. No tak ono tady poměrně dost techniky během rozhovoru s Tomášem Dvořákem okolo nás krouží a kroužit bude. Právě v Poděbradech u hotelu Zámeček pracuje na parkové úpravě trojnásobný mistr světa v desetiboji, nyní zahradník Tomáš Dvořák. Tomáši, když berete nějakou zakázku, protože tuhle práci děláte už tak zhruba rok a někdo vás pozná, je to výhoda, je to nevýhoda, jak reagují lidi? Stane se, že pozná. A nedokážu říct, jestli to je výhoda nebo nevýhoda. Možná, že ta následná komunikace se potom jako trošku rozptýlí, že se nebaví jenom o tom jádru věci, ale zatím neshledávám, že by to bylo výhodné či nevýhodné. Vaše předešlé zaměstnání, to byla práce šéftrenéra České atletické reprezentace. Po 10 letech jste skončil, ale mě jste osobně řekl, měl jsem skončit už po londýnské olympiádě. Co se tam stalo? Po londýnské olympiádě ne, to by bylo velmi záhy, ta byla v roce 2012. 2017 jste říkal. Mistrovství světa. Co se stalo? No, prostě se
to krásno, které jsem x let dělal sám, že jo, pak jsem pokračoval v té roli funkcionářské, tak se začalo měnit tak, co mě už úplně nevoní teda, no. Pardon, vy jste řekl, já jsem nebyl ani šéf, ani trenér, což když řekne šéf, trenér atletické reprezentace, tak to zní dost hrozně, můžete to nějak přiblížit? Tak já jsem ten název téhle funkce od nástupu vlastně trošičku, ne že dehonestoval, ale říkám, že prostě do roku 2012 jsem ještě trenér byl, ten šéf, no, je to takový, všude jinde se tomu říká sportovní ředitel třeba nebo něco takového, prostě to manažerská práce víc než trenérská a o tom šéfování. Ve své podstatě všichni trenéři mají nějakého šéfa na středisku vrcholového sportu, v klubu a podobně. Nebyl jsem ten, který by někomu zadal nějakou práci a podobně, tedy ho šéfoval, že? Takže spíš jsem dělal, mojí prací byla prostě nějaký nastavení, že jo, dané sezóny a ne úplně pravidla, jak a co, ale jak z toho ven, no, takže řekl jste, šéf a trenér, no, úplně to dohromady nešlo. Řekl jste, že sport už není, co býval. Teď nevím, jestli se bavíme jenom o atletice, která byla vaší doménou. To není jenom o atletice, že se to takhle děje. A co se stalo, co se děje? Můžete být konkrétní, vemte nás na nějaký konkrétní závod, nebo prostě... Konkrétní závod, tak je to o tom, že už jenom to samotné vnímání sportu jako takového těmi, kteří ho dělají. Kam tady ocituju bývalého kolegu, kamaráda, který mi včera napsal, teda, že se těší na náš dnešní rozhovor. A u toho napsal, když jsme si tak jako vyměnili pár písmenek, že člověk dělá to, co má rád, aby ho to bavilo, že jo. A v mém případě teďka teda tady ta moje současná činnost a že v tom sportovním prostředí nebo tak tam to bylo jináč, nebudu se do toho telefonu koukat teda, jak to bylo konkrétně, už ta paměť taky něco bývala. Ale že člověk maká a jak to bylo? No, radši se do toho telefonu příště, no teď ne, teď ještě si budeme bavit, ale mě by fakt zajímalo, co se stalo se sportem, je ta atletika jiná, teď se pořád běhá na stejných oválech, možná přibylo lidí na stadionu, možná je to hlučnější, je to show business? No, začíná se to tak tvářit a to mi právě nejde úplně pod mé fousy. Protože jsem se nikdy nepřipadal prostě jako kumštýř, komediant. Primárně jsem sport dělal pro ten sport jako takový a hlavně pro sebe. To, že na některých závodech prostě byli diváci, který člověku fandili a větší masa lidí se samozřejmě na to třeba dívala v televizi nebo to poslouchala v rozhlase a drželi palce, tak bylo samozřejmě pozitivum, ale ten divák nebo ten, co seděl na stadionu, koukal se na to v televizi nebo to opravdu poslouchal v tom rozhlase, tak pro mě nebyla ta motivace prostě, proč podat lepší výkon. Já jsem tu motivaci měl úplně jinou. Chtěl jsem překonávat sám sebe. Vybral jsem si disciplínu, kde to ještě bylo tak zvláštní, že jsem prostě sbíral nějaké body, kterým málo lidí rozumí, ale prostě jsou tam. A bylo to prostě krásný. Člověk se dopočítal, co by mohl a pak teda na něj vyplivlý výsledek, co teda jako dokázal. Teď je to takové nějaké prostě posunuté, nevidím moc lidí, když se budu bavit konkrétně třeba o 10 boji, tak že by věděli, jako čeho chtějí dosáhnout, že by to měli spočítaný předem, prostě na něco čekají. A čekat je samozřejmě dobrá vlastnost, nebo být trpělivý, ale to bohužel taky v tom současném sportu úplně nefunguje, prostě ta trpělivost se hrozně vytratila. Všichni chtějí všechno hned a
bohužel ještě tak, jako aby to stalo co nejméně energie a hlavně, aby to vůbec nebolelo. A to si myslím, že jestli chce někdo sportovat a brát to seriózně, tak tohle si musí vyoperovat. A oni mají vyoperované úplně jiné věci. No. Šampion trojnásobný světový v deseti boji, teď zahradník, je mým hostem. Stojíme v Poděbradech, v místě, kde vzniká krásná zahrada. Tomáši, vy jste mi chtěl ocitovat tu SMS-ku, aby jsme se zase vrátili zpátky. No, není ta hlava prostě co bývala, no. Takže po pár výměnách teda slovních, tak jsem teda našel to, co jsem chtěl říct a co jsem zapomněl. Že? Takže. Kde je psáno, že makáš a baví tě to. A zatímco sportovci, trenéři, funkcionáři, ty už to jenom baví. A v závorce napsal možná. A není to samozřejmě jenom o tom sportovním prostředí, ale je to všude kolem nás, aspoň tak já to vnímám. A jsem rád, že teda pracuji s partou lidí, který to musí bavit, protože zahraničina musí bavit, tohle se nedá dělat prostě jako jenom pro peníze, si myslím. Nebo teda pro peníze za peníze, pro peníze určitě ne. A v tom sportu prostě v momentě, kdy ten člověk jako nemaká a jenom se tím baví, tak to nemůže myslet vážně ve své podstatě. No. Já jsem se právě chtěla k tomu dostat, jestli je sport teda práce nebo zábava. Tak standardně a sám jsem to tak měl, že mou prací byl můj koníček. Ale bral jsem to jako práci prostě, protože jsem za ní byl honorován. Takže v současné době úplně nerad slyším, že člověk, který prostě je zaměstnán jako vrcholový sportovec, pobírá za to gáži, tak řekne, že nemá motivaci sportovat v tomhle roce, kdy teda není ta olympiáda a mistrovství Evropy a podobně. Stačí. To je to zvláštní, ale prostě takhle to vnímám. No. Já se tady dívám na partu lidí, s kterými pracujete v Poděbradech. Už od rána, byli jsme tady před 8 hodinou, takže jsme viděli, jak najíždějí různé týmy a tady se kopeje tady minimálně takových 15 lidí na place. Jezdí tady, já tomu říkám bagr, ono se tomu asi říká trošičku jinak, ale tady vlastně můžete taky využít svoji roli šéf trenéra, nebo mám pocit, že jste to dělal? Tak jsem spolumajitelem této zahradnické firmy, takže se to ode mě trošku očekává, i když máme tady samozřejmě pro tuhle zakázku mistrovou, která má na triku prostě to rozdělení práce, ale ne všechno tady jde hladce, protože tady nejsme úplně sami, ještě se tady trošku fackujeme se stavbou, nebo teda s jinou firmou, která tady dělá ty stavební úpravy. A takže je třeba prostě si někdy víc stříct, někdy poprosit, někdy teda i dupnout, že tudy ne, že tady už je něco uděláno, ale je to tady trošku zapeklité. No ale trenéřina tady svým způsobem taky probíhá, když koordinujete ten tým, nebo tady máte brigádník. Trenéřina, jakože že ukazuju tady mladému muži, jak se kope krumpáčem. Ano, je to tak, no. Ne všichni samozřejmě vědějí, jak se k dílu postavit a s tím nářadím, jak s ním zacházet, takže je potřeba někdy, ano. Rok a měsíc je to, co jste oznámil, že už Dauhá nebude vaší záležitostí jako šéf trenéra atletické reprezentace a začal jste dělat zahradníka. Jaké jsou začátky, když člověk má tu vůli, ale nemá tu erudici? Začátky u mě byly úsměvné, protože já jsem to plánoval trošku jináč, než to nakonec bylo, protože že ve funkci šéf trenéra jsem skončil v půlce září, právě před světovým šampionátem. Kam jsem tedy už neocestoval, nicméně Dauhá jsem říznul, protože jsem letěl na výlet přes Dauhá do Nepálu. A potom jsem si říkal, tak teďka si do konce roku odfrknu a v lednu to vypukne. Ale můj současný parťák, teda majitel, že, zahradnictví, se kterým jsem šel do Holportu, tak mě poslal na kolena. Udělal ze mě kameníka. A
Moment, jakože jste otročil někde na nějaké zahradě a stavěl jste zítky, gabiony a tak dále? Dělal jsem s krásnou žulou, s krásnou lipnickou žulou a schodiště a obrubníčky a takovýhle srandy a podesty a takový umění trošku. Takže to byl leden, co únor, březen? Ne, to bylo právě ještě na podzim a od ledna vlastně jsem hupnul jako do firmy, že jo, a to jsme začali právě tady v Poděbradech nějaký kácení a takovýhle srandy, takže jsem si prošel a procházím si nadále, prostě ještě se toho mám hodně co učit. Ale kdo se práce nebojí a kdo ji chce dělat tak, jak se má, tak není zdechlej se samozřejmě po informacích pídit. Takže než se začalo kácet, tak jsem seděl u YouTube a koukal se, jak se kácejí stromy, že jo. Protože nebyl prostor projít nějakým kurzem. A musím říct, že až na jeden teda všichni padli tam, kam měli, no. Dobře, udělal jste nějaké zahradnické chyby někdy? Zahradnické chyby dělám stále, že jo, ale u sebe na zahradce, tam se to nepočítá. Ináč, samozřejmě máme tady absolventy zahradnických škol, takže když nevím, tam nejsem ten typ, že bych všechno věděl a všechno znal a nedej bože, všude byl dvakrát. Stojíme v Poděbradech před hotelem Zámeček, kde vzniká, myslím si, působí to na mě dojmem, že to bude taková hezká parková úprava, až to bude ideálně hotové, protože teď jsme okolo splanírovaných záhonů, já to neumím úplně dobře nazvat, ale... Budou to trávníky, že, které se budou na konci července vysévat, takže je třeba to zušlechtit samozřejmě tu půdu, která tady je báječná, nicméně nevím, jak dlouho ten dům tady, nebo ten zámeček tady stojí. Ale i dřív se moc jako nefrceli s tím zbytkovým stavebním materiálem, takže se tady toho našlo spousta, takže jsme vyvezli neskutečné množství prostě kamení, cihel a různého jiného odpadu. A zem je tady nádherná, že jo? Jsme tady kousek od Labe, takže se to tady zřejmě párkrát v historii rozlilo a opravdu to tady stojí za to, ale holt člověk to trošku zašpinil. Bude tady nádherný park. Teď mě napadá, když jste přišel domů a oznámil své ženě, že už nebudete šéf-trenérem, když ona sama je trenérka, a budete zahradníkem, co vám tak doma řekli? Tak, z začátku to nebylo úplně tak, jak jsem si představoval, nicméně... Pardon, co jste si představoval? No, že řekne, že to je báječný. Ale teďka... I když samozřejmě domů přicházím zdrchanej, protože je to v mnohem práce fyzická, i když samozřejmě sedím u toho počítače, že jo, a teďka se blíží výplaty, že jo, takže u něj sedím víc, nebo musím, že jo, ale jsem rád, že mi parťák umožní tady prostě se i etablovat s tou lopatou a krumpáčem a takhle, no. To je mi furt tak jako bližší než to manažování a v tom ještě nejsem samozřejmě tak zdalece zdatnej. Takže nějaké počítání rozpočtu, to je hudba budoucnosti, ale taky se k tomu budu muset dostat. No ale asi je to i dobré v tom, že tady ta práce ve finále je vidět. Za 2 měsíce odejdete a tady bude nádherný kultivovaný park s hřištěm na petánka lavičkami. Uvidíme, jestli za 2 měsíce odejdeme, protože samozřejmě ještě zadní trakt tady kolem hotelu Zámeček. Ale není vše tak snadné, jak to vypadá. Samozřejmě ještě tady se budou sázet stromy a ty se v létě sázet nemohou. Takže se tady budeme ještě se tady budeme prohánět na podzim. Ale to už tady všechno bude připraveno a přesně budou tady ty lavičky a zelený trávníček a my tady pak zase vlítneme s těma stromečkama. Na adresu dotazy@rozhlas.cz posíláte své otázky. Dobrý den, pane Dvořáku, píše Monika. Jsem vaše obdivovatelka a teď žasnu nad vaší prací. V 45 jsem začala konečně zahradničit a ráda bych si od vás nechala poradit, jaké super trvalky vybrat do skalky. Takže, a chce samozřejmě jako každý minimální péči, aby to vytvořilo nádherné barevné koberce. Nevím, jestli jsem s to jako poradit v tomhle směru, jak je krásné, je to o vkusu každého. Nejlépe samozřejmě zavítat do zahradnictví a tam se pokochat, poptat se, co potřebuje. Tady sázíme
všechno možné. Tady jsme se kochali nad Cornusem canadensis, což je krásná třeba trvalka, takže první typ, hrozně blbě se schání, ale nicméně jich strašné nepřeberné množství, neřeknu. Já mám x oblíbených, ale je to takový, že co člověk rád, prostě jestli jenom zelený nebo něco, co kvete a co kvete permanentně, toho je samozřejmě méně. Všechno má své. Máte skalku na své domácí zahradě? Skalku, no, ta zrovna je za domem a je taková zanedbaná, takže tam teďka nic moc. Moment, takže koza zahradníkem? Kozel zahradníkem ne, ale tak samozřejmě člověk má nějaké preference a co vidí denně, že když vyleze na terasu, tak o to se starám samozřejmě důsledněji. A překvapivě musím říct, že i když celý den na zahradě, tak pak přijedu domů a dělám na zahradě, jo. Ale je to takový, že zahradničení a potom jsem ještě jako střelený domácí kutil. Takže si hraju se dřívím a s kamenem a podobně. No a toho času je málo, no. Další otázka. Pavel píše. Rád bych se zeptal, jestli pan Dvořák může zužitkovat svůj sportovní z 10 boje v současné práci, například ze skoku o tyči, nadržení hrábí, skok do dálky, naskok přes osázené záhonky a podobně. Když pominu ironii, dá se něco použít? Každopádně jako mojí devizou je to fyzično, jo? Že i po těch 10 letech, co jsem proseděl v kanceláři, tak ta svalová paměť tam je. To je samozřejmě po prvním dni, kdy jsem tady mlátil krumpáčem, tak druhý den to bylo složité, ale den od dne je to lepší a jenom na těch rukách to je trošku vidět, že jo, prostě že se vyudělali mozulky konečně. Skok o tyči, úplně to, jak se drží hrabě, to vím od malinka. To jsem, no ale skok o tyči, co takové ty práce ve výšce? Bavili jsme se o kácení stromu, to asi funguje, ne? Nemáte strach z výšky? Nemám strach z výšek, nemám strach držet teleskopické nůžky a teleskopickou pilku a i když fouká a ještě u toho stojím na 15-stupňovém žebříku, takže má to své určitě výhody tohle, že jsem si prošel skoky přes 5 metrů. Kamil píše, jak se vypořádáte s prostředím alergenů při vašem chronickém astmatu, který vás leckdy limitoval i při závodění? Vypořádám, no. Tak teďka je ten velký rozdíl, že už to tělo neždí mu jako na hraně, tak jak tomu bylo dřív, takže na ten boj s těmi alergeny je té energie trošku víc. Nicméně, když třeba konkrétně tady v Poděbradech kvetla ta lipová alej tady u Labe, tak to bylo zajímavé, no. A vůbec, až červené oko mi říkají. A vůbec, jak se vaši soupeři dokázali na těch světových šampionátech v 10 boji vypořádat s tím, že je porazil kouřící astmatik, jestli to teda věděli? Tak asi to majoritně věděli. A jak se s tím dokázali vypořádat? No, to jsme nikdy nerozebírali, co jsem si vědom teda, no. Prostě bojovali s Tomášem Dvořákem, tam se jako neřeší, jestli má někdo jednu nohu delší nebo kratší a jestli má takový a makový problém. 10 bojaři obecně vždycky měli nějaký problém, že je něco bolelo a nebo něco jiného. A prostě se makalo do úmoru. Další otázka. Zajímal by mě váš názor na sport dětí, respektive na snahu od malečka je hnát do závodění a výkonu. Nestrácí se tím chuť se sportu? Můj 7letý syn chodí 2. rok na atletiku, není ani rychlejší, ani obratnější, ale moc ho to baví, píše Petra. Máte tři děti, takže co? Baví, tak to je to nejdůležitější. A je to samozřejmě složité, prostě doba je složitá. Už jsme tady mluvili o trpělivosti. Důležité je vydržet a použiju slova Mariana Jelínka, který prostě říká, že dobrý trenér není ten, který přivede člověka, závodníka ke zlaté medaili, ale že v něm probudí tu lásku k tomu danému sportu. Říká majitel mnoha zlatých medailí Tomáš Dvořák, a ještě pardon. No a to si myslím, že je to zásadní, protože jestli nějaký medaile budou, tak bez té lásky to nejde. Teda jsem o tom přesvědčený, prostě to člověk musí milovat, aby tomu obětoval to, co to potřebuje. A to teďka dost mizí.
Tome, píše Jirka, jak je to se vzděláním, obecně kumulací odborných znalostí současně vycházejících trenérů? Myslím porovnání s trenéry v době tvé aktivní činnosti. A co motivace? Naše, myslím, generace a současná. No, vzdělání trenérů. No. Říká se, ne nadarmo, že skvělý sportovec, nebo respektive, že není pravda, že skvělý sportovec bude skvělý trenér. Jsou naštěstí i šťastné výjimky a stejně tak, že člověk, který jenom absolvuje prostě trenérský kurz, dříve samozřejmě byly požadavky trošku vyšší, takže nebude dobrý trenér, taky jsou zde výjimky. A obecně, tak jak máme tu dobu rychlou, že jo, tak se tomu nevěnuje samozřejmě, tak jak dřív. Nejsou ty požadavky všude takové, aby člověk, který chce dovést sportovce někam, takže by k tomu měl mít povědomí i o anatomii a fyziologii, biomechanice a podobně. Což je samozřejmě špatně, protože si spousta těchto trenérů jako neuvědomuje spoustu souvislostí. A přece jenom dělají se živým materiálem. A no tak je to ve své podstatě je to opravdu pro toho trenéra je to materiál, že? Tak jak někdo obrábí prostě kus železa, tak tady člověk formuje, že jo, sice osobnost, takže se samozřejmě nesmí zapomínat ani na tu psychickou stránku, že jo, věci. A tím, jaká je doba, tak se to hodně opomíjí prostě, no. Všechno se vaří narychlo a to primární, co tady je, tak je ten tlak na výkon, že jo, a na rychlý, což dříve možná bylo, ale ne v takové míře, anebo až později, že jo, nebylo to rozhodně u těch dětí prostě, které se teďka tlačí k tomu, aby přivezli tu medaili z toho krajského přeboru a z republikového šampionátu a podobně. Takže se tady nebuduje se tady budoucnost. Tomáši, ještě jedna otázka a pak poslední otázka ode mě. Radek píše, jaké máte vztahy s Romanem Šeberlem dnes? To znamená, jaké jsou vztahy televizního moderátora a zahradníka, když to zestručním? Vztahy. S Romanem jsme se strašně dlouho neviděli. A co si pamatuju, když jsme se viděli naposled, tak se bavíme na téma velice zvláštní, což by asi mnoho lidí nečekalo, ale protože máme oba dva jednoho potomka, který má diabetes, tak se bavíme o cukrovce. Peklo, co? Ne, prostě to je tak, jak to je. Poslední moje otázka, proč jste rád na zahradě? Zahradničení jste si vybral, mluvili jsme půl na půl o tom i o atletice. Tak proč? Proč? To je ale pekelná otázka. Roste to, nemluví to. Dá se to formovat. Člověk u toho nemyslí na nic jiného, než aby si neustřihl prst mnohdy. A je to krásný. Je to krásný. A je to zelený. Mám rád zelenou barvu, i když všichni si myslí, že mám nejradši modrou. Tomáš Dvořák, zahradník, byl dneska hostem Radiožurnálu. Tomáši, můžete se spustit zpátky do své práce tady v Poděbradech na zahradové úpravě. Děkuji, že jste byl hostem Radiožurnálu a ať se vám na zahradách daří. Děkuji mnohokrát a mějte se báječně. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.